Takže zde je 460 028. Zde si můžeme všimnout, že je opravdu renovovaný, krásně natřený všechno. No, okna je poškrabané, perfektní. No, čisté, sedačky taky nové, krásné. Krásně se to dá i sklopit. No tak. Co, jak se máte? V tomhle vlaku dobře, že? Jo. To je hlavní. A v Elefantu? Tam byste se jak měl? Vlastně, tak je tramvaj. To jo, no. To patří na MHD a ne na vlaky, že? Dobrná. To jo. Dobrná nebe. A co to co máte rádi na tomhle vlaku? Nic. Jo? Tady je tam strašně moc. Jo? Například? Třeba z toho ten okna. No vážně jo? To se dá otevřít vlastně. No teda? To se ale u Elefantu jsem ještě neviděl. A tady to jde? No to máte opravdu pravdu, že tady je plus a další třeba nějaké ještě něco? Ježíši Kriste, no opravdu. O. No teda? To musí být tohle nějaký nový vlak. Teda, a další plus teda už jsou dvě obrovské, co Elefant nemá. Elefant ještě nemá třeba... Ne, to ne. Ne? Třeba Elefant 20 sedačky, což tady je vyloučené. To jsou měkké? No opravdu, že jo? No teda, to teda se divím. Sedačky nejsou plišové. Že ne? O, to je koženka. To je kvalita teda. To teda?
to je super. Takže už 3 obrovské plus. A ještě říkáte 1000. Tak ještě napověste nějaké z těch 994 nebo 7. Má krásný zvuk. No to je taky pravda teda, no. No já mě nechci. No to je taky pravda. Tyjo, ani tady nefouká, že? Tyjo, to je super. A tam, kde potřebujeme, aby to foukal třeba na obličej, tak to nám 460 poskytá. Teda. A další plus? Díky hodně. Například? Elektrizované. No jo, to je pravda. A v té době jsou krásnější. Ještě strašně moc. Podržte na chvíli. Je tady více místa k sezení 344, když to City Elefant poskytuje pouze 228. Fajné. Ještě mám vítáno něco dalšího? Ano. Tady mám něco. Co si zvláštního? Třeba to. Yeah. To je krása, že? Strašně moc. Že to je ještě jak elefant? Ano. Žádný chobot to nemá. Otevírat si okna jako tady. Narazníky to má fajné. Šrobovku ne, jako cítě elefant. Nějakou důstavu, nějaké důstavu kálo. Ano, slyšíme zvuk, tady je taky perfektní. Ne jak v elefantu. To si připadám, jak kdyby dělal v Krtkovi. Jo, prasetí. No. Největší plus, Tornado řadí trati 320-270. Jo, to je hodně. Za toho to bylo. Je to rozdíl? Moc ne, že? Tak. Co se neví, ale co bude s Pantou? No. Krásné retro. No. Ty retra bych dal na každý stolek, takhle na cibus, tak? Na každý stolek přilepil.